rok 1976. Chodím na základní školu Klementa Gottwalda v Hodoníně. 6 poznámek a žádná známka. Rekord školy od jejího založení v roce 1889. Budeme házet granátem! Pozri sa na ňo. Nie je to normálny debil, toto! Neby ho po hlavě, bude blbý. Blbší už byť nemôže. Ja naozaj neviem, pokiaľ to decko je. No po mně ne. Bert? To je hezké jméno, Bertíku. Hele, Co? že ty jsi ještě neměl babu, co? Hele, jo. Jo, hele. Jak to teda měl, jo. Jo, hele. Jo, a byla to teda síla. Maloval si obrázky, daný horkou od lásky. Chroupali jsme obrázky, jako A co holky, líbí se ti nějaká? Asi ne, no, teď zrovna žádná ne. Zamiloval jsem se. Leonardo ani Michelangelo, ale tu mám amatérsky chudou. Ale když mi paní muza políbila na čelo, rozhodl jsem se skoncovat s dudou. Samým bohem, jedním tahem, srdce z lásky maluju. Protože já miluju. Jeho, jak většině je blbý, ale povedz mi, prečo je potom taký debil? Obálečku jsem hezky vymaloval. A za okno pro dědu Mráze nebo Ježíška jsem přáníčko nachystal. Au! Otec má pravdu. Prostě normální debil. Já, už říkal 4! Hovoril som 4, ale myslel som 5.